Nebo se ještě koukneme sem. Tady čestka je. Wow! Co to je? To je Fire Demon, lidi! Lidi, to je Fire Demon! My jsme našli bose! Čau se, já jsem Doši Vinika a dneska tady je Doši Vinika z Minecraftu a dneska tady máme takovou creepy hororovou mapu, která se jmenuje Ghost Butlers. Což je v podstatě taková mapa, ve které budeme nahánět a chytat duchy. Osobně jsem viděl jenom trailer a vypadá to luxusně. Jsou tam spousty druhů duchů a různých i monster, co jsem tak nějak možná jakoby viděl v nějakých obrázkách. A zároveň je možno, že si můžete kupovat nějaký doplňky a podobně, všechno možné, jakoby třeba právě na to lovení těch duchů. Uvidíme, jak to dopadne. Měla by to být podle mě nějaká jakože i adventure mapa, že by to mělo mít nějaký příběh. Hodně se na to těším, protože ta mapa vypadá opravdu luxusně. Hrozně se na to totálně těším. A já doufám, že se bude líbit i vám, protože tahle ta mapa, tu chtěl bych jít točit jakoby na dvakrát, protože vypadá, že je docela dlouhá. Takže jdeme se do toho pořádně vrhnout, nebudu to zdržovat, pokud se vám bude velice líbit. Nezapomeňte hodit like, když to bude 800 lajků, bude to vážně suprový. Jdeme se do toho vrhnout, lidi. Jdeme na to. Jenom na začátek bych vám možná chtěl ještě jenom říct, že v podstatě, když máte tady tu svítilnu, což vypadá super, je takhle ten texture pack z toho, tak vy v podstatě máte takový dynamický světlo, že tam, kam vy jdete, tak tam máte světlo, což je epický, čuž to na to. Že vy prostě máte světlo tam, kam vy přesně jdete, když dáme F5, aby se to přesně viděli, tam vidíte, jo, tohle je pecka prostě, já nevím. Hej, vím, že něco podobného fungovalo i v nějakém shader modu, něco to, a mi se to taky hrozně líbilo, čuž na to, jo. Teďko tady teda vypadly nějak to světlo a to nevadí. Ghost Butlers, ok. Dobře, máme tady nějakou čestku. Máme tady nějaký, teda koukám, že go upstairs, the room is the first on the left. Ok, tady doufám, že jsi přijel v pohodě a... Jo, myslím si, že jsi unavený po dlouhý cestě, tvoje ložnice je nahoře, first door on the left, takže první dveře nalevo, což je zajímavý. Spi sladce, I know that the main... Jo, a že evidentně my jsme tady momentálně sami. Pozdravuje nás naše nějaká milovaná tetička. My jsme tady momentálně sami a tady to celé místo, celá tahle nějaký zámek, hrad, ty kráso. Nějaký hrad v Karpatech, ty kráso. No tak prej, prostě jsme v něm sami, ty kráso. Ok, první dveře nalevo, jo. Tady máme teda nějakou tu knihovnu. První dveře nalevo. Tak to bude někde tady, ne? Možná ne, tyhle ty. Asi jo? Sleep in the bed to make it night. Ok, dobré, tak se jdeme teda prospat. A... nebo... co se děje? Ooh, a new friend. Lidi! Duch! What the fuck? Hej, on utíká! On před náma utíká! Kámo, kam jdeš? Kámo, kam jdeš? Neutíkej přede mnou! Hej, já ho nemůžu ani fláknout? Hej, co to tady, proč je tady takhle, co tady ty mříže? On se s náma chce hrát, ten duch? Mě by zajímalo, jak vypadá. On přede mnou furt utíká. Oh, vypadá to dost divně zepředu. Ok. A slyšíš to srdce? To je hodně creepy. Tak duchu, co chceš? Ona chce tahat někam do věze... ok. To nezní moc dobře. Máme tady nějaký portál. Lidi, máme zjistit, co o co jde. Aha. Mám do něj vlézt? Dobře, jdeme to. What? Yourself into all kinds of trouble now. To je hodně špatný.
Prej jsme se dostali do hodně velkých problémů. Oh, hello. Hello. You wouldn't by any chance be interested in some ghost exterminating. Yeah? Good, good. Follow me. Our detectors have been going berserk since last night. Not sure what it's all about. Don't get me wrong. That's hardly a complaint. Ghosts bring plenty of great business opportunities around these parts. Freshly bottled ghosts always fetch a good price on the black market. Tell you what, kid. We're pretty busy right now. But why don't you collect ghosts for us? We'll give you some cool toys in exchange. Win-win, right? Fight the ghosts until they start to panic, and then shoot them with a ghost bottler to collect them. Bring them back to us, and we're sure to give you a fair price for them. But remember, ghosts only come out at night. Aha! Co? WTF? My si tady můžeme nakupovat nějaký lepší věci, WTF? A zároveň můžeme teda chytat nějaký ty... Počkej, já jsem se oblíknul najednou. Lidi, my jsme momentálně se stali členy nějaký grupy, který si říkají teda Ghost Butlers, což je teda název i té mapy, ale oni mi dali momentálně věci na to, abych mohl chytat duchy, což je momentálně tohleto koště, nevím proč mám koště, protože jsem dá koštětem, a pak tady mám nějaký vacuum bottler, do kterého evidentně můžeme ty duchy nasávat, což je docela zajímavý. Prý se duchové spavnou jenom v noci, takže to bude celkem v pohodě, když tady mám takhle to světlo zatím, to je v pohodě. A co tady koukám, máme tady nějaký katalog. A ghost guide a tool katalog, co tady to, utility. Co v tom máme teda? Parfum, utility katalog. Ghost trap, amulet, tady dokonce mám prostě nějaký super věci. Mě by zajímalo, jestli to můžeme koupit u nich. Potion vendor. On má nějaký určitý potiony. Come on. Bottler Ghost, jasně, že on za určitý počet těch duchů, co my chytíme, tak oni mi dají prostě nějaký určitý věci. Ten mi dává nějaký tooly, Uncommon Bottler Ghost, z toho mi jakože přetvařuje nějaký, tady máme, že mi dá nějaký lepší asi ten Vacuum Bottler, nebo ne, možná jo, že má nezlomnost X. Pocket lamp tu máme, empty ghost bottle, jasný, a tady mám teda helikopter, tady mám další jiný, síla útoku 3, tady tu máme 4, tak proč to je takový, no, jako spoustu věcí, boomerang, ty kráso, aha, co mi dáváš ty, work, jo, máme lepší asi armor potom a podobně, no tak to je hodně dobrý, a utility, ghost trap, amulet, headlampa, ta lampička by se hodila, to vám řeknu, come on. No, tak to bychom si možná mohli potom koupit, no. Dobře, získali jsme teda od nich věci. Ještě se koukneme ale na to Ghost Guide. Come on, Ghost. These ghosts act scary, but deep down they are cowards. They won't put a fight for long. Jasně, taky ty klasický duchové tady jsou evidentně. Pak tady je Summoner, který teda dělá nějakou magii, dobře. Wander, only visible in bright areas, ok. Poltergeist, ho, infrared goggles, na to potřebujeme, aha. Vexer, fire demon, forest demon, water demon, dark demon, do not approach. Wow, dobře, máme tady celkem docela dost duchů, abych se přiznal, dost typů duchů. A my jdeme asi momentálně teda... Okay. Here, take this key. It'll break down barriers of the same color. Happy hunting. Jo, získali jsme nějaký bílej klíč, který nám umožní prostě nějak lépe chytat prostě ty duchy. A že se můžeme dostat do určitých zón. Tady máme momentálně třeba červenou zónu, do té se momentálně dostat nemůžem. Tamhle momentálně modrá zóna, tam třeba taky vůbec nemůžem. Nemáme někde tady ducha, co? Nevypadá to na to. Myslím si, že ta bílá zóna je tady přesně, jo. Selek jak svin, ty krásová, že zelená, červená, zde oranžová zóna. Hele, je tady toho opravdu hodně. Dobře, takže tady už by někde měly být duchové. Tady už by někde měly být, tady mám dokonce... dobře, jako mám teda zbít? Já bych si měl asi takhle svítit, co? Nebo počkej. Jako můžu chytnout? Počkej. Jak ho mám chytnout? Takhle. Máme ducha. Yes, chytli jsme ducha. Pecka.
A lidi, všimněte si toho, že když je kolem nás ten duch, tak... O! Oh! Tady jsme našli další duchy, pecka. Oh, to je další duch. Pojď sem. Já nevím, jestli to ani funguje. Asi ne. Nemám ho nejdřív zmátit? Nebo tak na tohle asi já ještě nestačím, co? Asi ne, co? Tak jdeme dál. Radši. OK. Wow, kámo. To vypadá jako poltergeist. Tady máme dalšího ducha. Wow. Počkej, můžu ho chytnout takhle? Pecka, máme ho. A co tady tenhle ten? By mě fakt jako zajímalo, ty kráso. Wow. Proč jsem dostal teďko zase blind? Co si tady tenhle ten? To jsou podle mě... Jejda, další cápek. Počkej, tady někde budou. Jo, tady je. Máme orange key, lidi, máme. Zhebni. Máme málo hápek, lidi, máme málo hápek. To nevypadá moc dobře, ty duchové se na mě tady jenom počíhali. Jak úplně mi začalo tepat to srdce, ne? Pyš pryč, vypadni odsuď. Kámo, já vůbec nevím, ty duchové jak jdou po mně, ne? Wow, to nevypadá moc dobře. Wow, co se stane, když umřu? Mě by zajímalo, co se stane, když umřu, jestli přijdou do všichni duchy, tak to vřiti. Nice, chytnul jsem ho. TNTčko, do háje. To na 100% je nějaký ten poltergeist, co tady dává ty TNTčka. Ale já zdrhám. Toto není moc dobrý. To není to jakože shelker, jo? To je jasný, že to je vidět, že to je shelker, ale nevadí. Lidi, wow. Další tady se objevil ghost, ale radši my odsud mizíme, jo? Získali jsme teda orinčky, což já jsem rád, že do příště my si můžeme otevřít nějaký teda další jiný svět. Nebo já nevím, nebo jiný svět, jinou část. Ale já možná jdu asi radši do postele. Dobrý, máme den. Přežili jsme. Dobrý, kolik máme duchů? Máme 6 duchů. Máme orinčky, takže pecka. Můžeme se dostat tím pádem někam jinam. Always be on the lookout for secrets. Co to tady je? Oh! Máme tady secret, lidi. Takhle se tu někam můžeme dostat, to je pecka. Oh, zajímavý. OK, jdeme si teda asi sebrat tu headlampu. Headlampa, ta se hodí na 100%, ta bude daleko lepší pro nás. Kde máme lampu? Ghost trapa, amulet, nevím k čemu je, headlampa, potřebuju. Díky, máme lampu. Tu si dáme na sebe, děkuju. Protože to se bude fakt krásně hodit a nebudu muset mít právě tady toto světlo, že jo. Tak, ten letter, ten si dáme pryč, ještě máme momentálně teda dva duchy. Za dva duchy si můžeme teda koupit nějakou věc, ale utility catalog. Parfum? We don't know what these bottles contain, but ghosts sure are scared of it. Že duchové se parfému bojej, aha. A amulet are ghosts spawning everywhere ruining your day. These mystical devices destroy nearby gateways. Aha, amulety jsou docela zajímavá věcička. Infrared goggles. Kolik stojí ty braille? By mě zajímalo, ty červený. Ghost battle producer. Aha, ok. Pillow boost, jsou nějaký lepší. Infrared goggles, uncommon... Jo, potřebujeme lepší tady tuhletu... ty duchy, jasný no, tak a na to potřebuju 3, tak nic no, tak co se dá dělat, máme aspoň teda na příště, prostě na příště, máme novou věc a to teda, že máme teda tu svítilnu, takže jdeme zase spát a tak, vyspali jsme se, pecka, fakt jako je super, že v podstatě vidíte všechno, vidíte to sami jo. Kolik teda máme ještě těch volných? Máme jich 20. A budu si muset koupit vybavení další potom, ty krásy, to je pěkně vřiti. Dobře, co máme? Máme tenhle ten klíček, máme tenhle ten klíč a tenhle ten klíč. Mě fakt zajímalo, jak to lákat, jak to funguje, to by mě fakt zajímalo. Nevím, jak to funguje. Dobrý, hele, jdeme dál.
Máme tady někde nějaký duchy? Jsem slyšel zase to, že mi úplně tepalo srdce, ty kráso. Možná bychom se mohli tím pádem dneska vydat sem. Zkusíme to. Oh, to je magic, ne? To je ten cápek, co vyvolává, nebo vyvolává. Hele, podle mě jak jí zdrhá, tak ho můžeme chytit. Aha, proto my máme právě tohoto koště, že on když se, to je se portuje, hajzlát jeden. Když máme právě tohoto, tak my můžeme po něm jednoduše vystřelit a tím ho takhle můžeme chytit. Tím pádem už to chápu. Hele, máme nový koště, pecka, a máme další to, skleničku, jasně. A máme uncommon botlet chest. Wow. No, botlet to, ghost, ne chest, sorry. Máme teda chycenýho ducha. Kámo, pojď sem. Ty zhebneš, no zhebneš, ty pojď ke mně, nazdár, máme dalšího ducha. Pecka, já si říkám, jestli tohoto není jako, že tady umřel duch. Je to možný, napište mi do komentáře, co si o tom myslíte, ty kráso. Mě to docela zajímalo, co si o tom myslíte, tyjo. No dobrý, ale my jdeme momentálně hledat dál. Sem se momentálně teda nemůžu dostat, takže půjdeme ještě vejš. Třeba tady něco najdeme dál. A docela musím se přiznat, jakože hnusný zvuky to jsou. Hele, duch. Už zdrhá. Nazdar, kámo. Díky. Tak pojď sem. Pecka, díky. Hele, další, těch duchů se teďko tady spavnuje jak sviň. Na to bych teďko potřeboval právě, právě nějakou tu věcičku, jak to tam bylo, že se, když se jich spavnuje kolem tebe dost, tak jako měl bys to po nich nějak mrsknout a už se spavnovat nebudou. Zhebneš, ty krása, on nechce zhubnout. On jenom zdrhal. Tady máme česku, rychle. Seber to všechno, oh, ghost trapa, pecka. Wow. Pojď sem. Ha, už zdrhaj. Pojď sem. Pecka. Máme další dva duchy. Počkej. Já ho musím nejdřív fightnout. Ha, už zdrhá. Pecka. A pojď sem. Ty hajzle. No jo. Fightit se mnou nechceš, ale prostě to bouchat do mě budeš, jo? Co? Hele, další česta. Oh, dart, pecka, máme tady další, to je empty jar. Cože? Right click scared ghost to capture them. Že můžeme pravým kliknout přímo na toho ducha a rovnou ho chytíme. Uncommon bottled ghost. Pecka. Ok, tak počkej, možná to můžeme zkusit potom, jakoby, že bychom právě jakoby toho ducha rovnou sebrali, když prostě... Wow! Kde je ten hajzl? Sebni, pojď sem, počkej, já ho chytnu, kde je? Mám ho! Chytli jsme ho! Asi to byl uncommon, takže daleko, že byl lepší než normální. Wow, lidi, musím říct, že se mi docela dost daří, což já jsem hrozně rád, půjdeme ještě teda vejš, tady máme teda nějaký takovýhle poschodí. Okej. Okay. Kde seš, ty duchu? Kde seš? Ne, nebudeš přede mnou zdrhat ještě, ne? Nebudeš ještě, jo? Ha, a už přede mnou zdrháš, jo? Tak pojď sem. No jo, chytil jsem si tě. Pecka. Tak. Dobrý, toto já nechci, aby po mně někdo střílel. Tady můžeme jít momentálně ještě nahoru. Uvidíme, co a jak tady najdeme. Hlavně já jsem zvědavý, až najdeme prostě nějaký ty monstra. Wow. Nebo monstra, víte, co mám na mysli? Prostě ty šílený duchy. Jo, tak jsem se asi chodit neměl. Já jen těma koštětem tady akorát zavařím, ty krásy. No pojď. Až přejednou začnete utíkat, tak já vás chytnu krásně, nazdar! Pecka, jsem spokojen. Ha, další utíká. Dobrý. No pojď, počkej, přede mnou utíkáš už? Kde? Ha, už zdrhá. Yes! Fuh, stihli jsme ho. Co máme tady? Amulet, pecka. Kdo mě fajtí? Nikdo tady není, boha. OK.
Hele, tohoto berem všechno, ty kráso, teď to beru jak svin. Oh, tepecká. Lidi, tepecká. A dart, těch to jedno a to samý, to nechápu, proč to tam, no to je jedno. Máme docela dost duchů. Já si myslím, že bychom se mohli asi vydat zpátky. A nebo naposledy ještě zkusíme to tady. Že půjdeme schválně dolů a možná bychom tady ještě mohli něco najít, třeba nějakou čestku. Wow. Tady se mi to ale nelíbí. Tady je nějaký neviditelný. Jo, počkej, tady jsme možná byli, ne? Ne, to vede zase někam nahoru. Doha, já už se tady lidi ztrácím, to nevypadá moc dobře. Tady už jsme byli. What the fuck? Hele, jdeme lidi dolů, jo. Jdeme dolů. Tohoto není moc, nic moc dobrýho, když se tady takhle ztrácím. Já radši půjdu dolů. A zkusíme třeba někam jinam potom ještě to zajít. Uvidíme co a jak. Hlavně si půjdeme koupit teda nový vybavení, protože momentálně teda máme spoustu těch duchů chycených. Takže bychom si možná mohli koupit jakoby nějaký nový vybavení na sebe, což by mohlo být opravdu suprový. Nebo se ještě koukneme sem. Tady čestka je. Wow! Co to je? To je Fire Demon, lidi! Lidi, to je Fire Demon, my jsme našli bose, ale já u toho hořím, on hází ty ohnivý koule, doháje, to není moc dobrý. Wow, to jak jsem říkal, že jsou potom takovýhle démoni prostě, hej. Hele, toto můžeme sebrat všechno, to je, to není moc dobrý, to není moc dobrý, já mám malý hápek jak svin. Hele, amulet jsem tady dal, on se toho bojí, že jo. Pecka. Že jsi takovej bojovník, co? On stačí, když ho bouchnete a on hned začne zdrhat. Počkat, ale jelikož jsem uhořel, nic mi to neudělal, takže já můžu momentálně bojovat dál, to je pecka. Jejda. Bouchni ho, kde, kam zdrhá? My ho musíme dostat, lidi. Musíme dostat tohle ohnivýho démona. Hajzla jednoho, pojď sem. Počkej, on už momentálně zdrhá, my už můžeme capturenout, co? Pecka! Chytli jsme ho? Ne. Pojď sem. Ne, ještě ho nemůžu chytnout. Znovu zrodit, pecka. Jako opravdu jsem rád, že se můžeme znovu zrodit, že nestratíme ty věci. Kdybychom je ztratili, to by bylo pěkně na prd. Hele, tady mu dáme pást, jo. Pojď sem, ježišmane, vypadni. Tam jsem mu dal pás, takže jsme asi nějakýho ducha možná chytli? Ne. Nechytneme žádnýho. Pojď sem, dělej kámo, pojď sem. On zdrhá furt. Počkej, já bouchám baterkou, já si říkám, proč mi to nejde. Znovu zrodit. Kde ten cápek, kam mi zdrhá? Tady je. Ale on fakt zdrhá. Teď jsem zase střelil. Kam zdrháš, chlapče? Tamhle, Fire Demon. Teďko už nezdrhal. Hele, tady je. Nezdrhej mi. Ale zase TNTčko, ty krása, to nevím, zabij. Já tam nechci k tomu TNTčku chodit. To já nevím, jestli s tím démonem mám furt takhle bojovat, nebo... Osobně fakt nevím. Počkej, zkusím po něm vystřelit. On vždycky zdrhne, já nevím no. Ale na to démona možná momentálně ještě kašlem. Oni mi zničili lampu a věci na sebe. Do háje, to není moc dobrý. Jdeme se prospat. Já nemůžu spát. To si děláš srandu, ne? Tady mám někde duchy, viď, že jo. To ne. No mi neříkejte, že nemůžu momentálně jít spát, protože jsem tam probudil toho Fire Demona. Co takhle ho chytit do tohohle? Nejde to. To je v hajzlu. Pojď sem. Kde je furt? On tady furt chodí do kolečka. That's a rare one. Should fetch you a fair trade.
Lidi, já ho dal. Já ho dal a získali jsme magenta key. Získali jsme novej klíč, pecka. A můžeme to prej vyměnit za nějaký speciální gear, takže musím říct, že jsem hodně rád, že jsem teda počkal a dal jsem ho. Hodně jsem rád. Hele, jdeme se vrátit rychle do postele. Doufám, že teďko momentálně mi to dovolí jít spát. Jo. Jsem, mohl jsem se vyspat, díky bohu za to. Dobrý, jdeme si teda vyměnit nějaký věci, jdeme si koupit nějaký lepší věci, vezmeme si samozřejmě headlampu, vezmeme si samozřejmě novej gear, protože já ho nemám, on mi ho zničil celý. Workwear vendor, počkej, to tady máme teda. Potřebujeme zaprvé headlampu, tu si vezmem. Máme dalších 20 a pak máme uncommon, ty kráso. Pecka, parfém tam máme, Ghost Battle Producer, to nevím, se mi moc nechce teďko dávat, Ghost Hunter Boots, nejde něco lepšího? Je tady něco lepšího, Advanced Ghost Hunter Boots, za 3, toto je za 4, ale počkej, to je za 3 ty, uncommon, jo, Leggings, a Boots za 3 a za 3, ok, to si koupíme lepší a lepší, pecka. Jo, sorry, já to tam musím dát, dobrý, tak. Tohoto si vezmeme úplně totálně normální, protože jiná se nenabízí, hold, co se dá dělat. To bychom měli, dobře, co můžeme koupit u něj, tady si akorát můžeme changeovat, že jo, máme nějaký tooly tady máme, ani v podstatě nic jakože nepotřebuji, já mám celkem jakože všeho dost. Tady akorát, že bychom si možná koupili nějakou lepší tu, lepší věc jakoby na hantění. Toto je třeba shovel, ok. Síla útoku tam bylo 6, síla útoku 8. Ale to na to potřebujeme už rare battled ghost. To teda vůbec nevím, kde se bereme. Uncommon battled ghost za 2, síla útoku 6, síla útoku 7, za 4. No tak to bereme, lidi, bereme to. Máme vidličku. To jsem nečekal, že budu takhle s vidličkou bojovat, jo. To jsem fakt nečekal. Ok, lidi, mám na sobě lepší gear a já si myslím, že ten lepší gear můžeme využít až příště. Doufám, že se vám video líbilo, pokud dáte like. Pokud se těšíte na další hantění duchů, tak mi to napište do komentářů, protože mě ta mapa hrozně baví a úplně je to peckový. Myslím si, že na konci této mapy se potom dostaneme k tomu hlavnímu bossovi, kterýho my jsme teda bohužel uvolnili tím, že jsme vlezli do toho portálu a ještě uvidíme, jak to dopadne. Nicméně, my jsme teda získali ale 4 klíče. Příště se podíváme do červené zóny. Jsem na to hodně zvědavý. Třeba tam bude taky nějaký ten boss. Ok, lidi. Uvidíme se někdy příště. A zatím. Čus!